Čus, ahoj lidi, tady Maty a dneska se spolu podíváme na naprosto fantastický robotický vysavač od Roventy. Jdeme na to. Kdo by to byl čekal, že mě tato práce jednou dostane k tomu, že se mi opravdu začnou líbit i takové věci, jako jsou robotický vysavače. Tohle je technologie, který jsem fanoušek už poslední 2-3 roky a strašně moc se mi líbí, jak se rozvíjí. Jasně, máme na trhu vysavače, co mají třeba umělou inteligenci, nebo mají nádobku na vodu, vyráchají si sami mop a jenom měníte tu vodu jednou za čas. Dneska to ale není o tom největším high-endu. Dneska je to chytrá koupě, ideální poměr cena výkon, kde podle mě za ty peníze už asi víc nikde nedostanete. Tohle je totiž nejideálnější univerzální robotický vysavač, o který se nemusíte de facto starat. Tuhletu stanici můžete vyklopit jednou za 2 až 3 měsíce. Já ho tak dlouho nemám ani na testování, ale vysávali jsme s tím 2x, 3x týdně poslední 3 týdny a ten pytlík se uvnitř se nenaplnil ani z části. Zkrátka, zvládne to úplně všechno, co byste od automatického vysavače očekávali a možná ještě trošičku víc. A opravdu na něj nemusíte 2 až 3 měsíce šáhnout, což vlastně dodává tomu slovu automatický ještě větší význam. Vysavač, který tady máme, je Roventa S75S+, a je to vysavač hodný de facto na každý scénář, který tomu napíšete. Naše domácnost je, co se týče podlahy, asi netolik komplikovaná, jako může být jinačí, nicméně ta vysávací plocha, kterou ty vysavače většinou zvládají při tom testování nějakých plus minus 45-50 metrů čtverečních. Máme tam pár koberečků, menší prahy a hlavně máme dvě kočky, které prostě neustále pelichají. Takže já, co očekávám od vysavače, je to, že se dokáže fantasticky orientovat v prostoru, že nenaráží do blbostí, nezamotává kabely a tak dále, že dokáže vyjet na okraj škrabadla, sjet z něho a najet dál, a aniž by se někde zasekl. A zároveň, aby toho vysál co nejvíc, včetně té hromady chlupů, co tam máme. Plus, a to je to, co já úplně miluju u vysavačů, jsou tyhle ty automatické vyprazdňovací stanice. Já nevím, jestli mě v Roventě poslouchali naposledy, jsem recenzoval ten poslední vysavač, kdy jsem říkal, že mi chybí u Roventy už jenom tahle ta vyprazdňovací stanice, a teď ji tady máme. Zpočátku jsem si říkal, OK, je to první pokus, schválně, jak to dopadne. První věc, ze které jsem nebyl úplně nadšený, je to, že ta stanice je na sáčky, ale čím víc jsem nad tím přemýšlel, tím to nechci obhajovat, já mám opravdu moc rád to, když tam máte takovou tu plastovou nádobku s filtrem a můžete jenom vyklopit. Ale potom, co jsem měl telefonát s panem z Roventy, tak mi došlo, že jejich systém, a teď jako mluvím konkrétně o Roventě, je naprosto fenomenálně domyšlený, protože ten sáček opravdu má nějaký 4 až 4,5 litru, což znamená, že se dokáže naplnit opravdu hodně. Takže na něj fakt nemusíte šáhnout až nějaký 3 měsíce plus minus, což znamená, že ty 3, co máte v balení, vám vydrží pomalu, skoro na 3/4 roku až rok, podle toho, jak moc často vysáváte. Navíc ale tyhle ty sáčky mají HEPA filtry, takže vám nešíří nějaký roztoče a nesmysly do vzduchu. Plus navíc prodávají i sáčky, které zabraňují rozšiřování zápachu, který ho jakoby absorbují. S tím, že navíc ještě, a to není úplně všechno, jsou tyhle ty sáčky kompatibilní se jejich ostatníma vysavačema. Což znamená, že můžete mít klasický vysavač od Roventy a můžete použít ty stejné sáčky, které používáte do toho klasického vysavače, sem do této stanice. Plus ty sáčky mají záklopku, takže se nic nedostává zpátky. A je tady ještě jedno závěrečný plus, já si pamatuju, když jsem testoval Rumbu, že měla taky sáčky a ty sáčky 4 stály 900, 1200, podle toho, kde jste je kupovali, tyhle ty jsou za 300 a jsou tam 4. To je naprosto fantastická cena, ty 4 vám opravdu vydrží na rok a investice 300 za rok je úplně minimální a úplně zanedbatelná. Stanice funguje v pořádku, s tím jsem byl naprosto spokojený. My ten vysavač dáváme do jednoho konkrétního místa, kde jsou i barové židličky a nějaký hračky od koček a tak dále, což znamená, že ta nájezdová plocha k té stanici je asi 0,5 metru. Je opravdu krátká, je to mnohem méně, než je doporučeno, takže ano, stalo se nám za ty 2-3 týdny asi 2x nebo 3x, že ten vysavač zadokoval, zkusil se vyprázdnit a zjistil, že ten kontakt není úplně perfektní, takže kousek popojil a zadokoval zpátky a všechno bylo v pořádku. Což znamená, že když to budete mít na perfektním místě, tak se vám to určitě nestane. Jediná věc, co bych možná částečně vytknul na té stanici, abych přece jenom něco našel, tak je to, že tady není úplně kam dát tenhle ten kabel. Vy k tomu sice dostanete ten pásek, abyste si to stáhli, takže mě to takhle perfektně vyhovovalo, ale mohla by tady být nějaká dutinka, do které byste zamotali ten zbytek a pak byste měli jenom prostě kousíček kabelu, působilo by to čistším dojmem, ale i tak jsem byl velice spokojený, moc jim to povedlo. Co se týče samotného vysavače, tak jak jsem říkal, úklid bez práce až na 60 dní. Osobně si dokážu představit, že to je klidně i na 3 měsíce. Sací výkon je až 2700 paskalů, což je věc, kterou jsem si potřeboval nějakým způsobem seřadit v hlavě, protože už jsme tady měli od Roventy i vysavač, co měl 12 000, což je
asi tak 3x až 4x větší výkon, než mají topový vysavače, a bylo to fakt dělaný jako hlavně na takový ty domácnosti, kde máte tunu zvířat, tunu chlupu a tak dále. A ten sací výkon byl hlavně poznat, pokud máte nějaký chlupatější koberec, tak z toho to opravdu dostane. Nicméně ty nejtopovější výkonný vysavače mají něco okolo 3,5–4 tisíc, možná trošičku víc. Těch 2700 je pořád docela příjemný nadstandard a bohatě to stačí na tu domácnost. Jak říkám, máme dvě kočky, máme tam nějaký ten bordel a tak dále, takže to zvládlo naprosto v pořádku, nenašel jsem potom žádný chyby, nic se tam prostě nikde neválelo, vysálo to prostě podle předpokladů. Vysavač dále má senzor proti pádu ze schodu, senzor proti nárazu, naviguje se laserem, plus má 3 TOF senzory, má i infračervené senzory, 4 režimy úklidu, ovládání přes mobilní aplikaci. Ta aplikace je mimochodem příjemná, intuitivní, v češtině můžete si nastavit různé zóny, rozmístit si místnosti, jak potřebujete, nastavit si sací výkon, to, jak rychle se bude tlačit voda z toho vysavače, je tam zkrátka úplně všechno. Není tam toho přemrštěně, já upřímně nemám moc rád, když ta aplikace je překombinovaná a dáte spoustu těch nastavení tam, kde by asi úplně být neměli, nebo aby tam ty nastavení třeba nebyly vůbec, protože běžný uživatel některý nastavení zkrátka nepotřebuje. Tohle to je simple, jednoduchý, intuitivní a za mě naprosto v pořádku. Kromě nádobky na prach, která má 0,26 litrů, máte tady i nádobku na vodu, která má 0,3 litrů. V balení dostanete 3 mopy, každý na různý povrch, každý má jinačí texturu a tak dále. Ten třetí mám doma, ten už jsme používali. Je to velice pěkný, můžete si právě vybrat podle podlahy, podle toho, jestli je to třeba dřevo nebo dlaždičky a tak dále. My používáme ten základní a bohatě nám na všechno stačí. Vysavač umí přizpůsobit výkon podle povrchu, což znamená, že pokud přejíždí třeba přes koberec, tak může zvýšit ten výkon a tak dále. Hlučnost je 65 decibelů, provozní doba maximálně 120 minut a čas dobíjení je 180 minut. Jo a zvládne přejet překážky až do výšky 1,8 cm. Všechny tyhle ty věci, co jsem tady teďka řekl, tak jsem vyzkoušel opravdu poctivě za poslední 2-3 týdny. My luxujeme 2x až 3x do týdne právě kvůli těm chlupům. A musím říct, že ani v jedné situaci mě vysavač nesklamal. Nádobka na prach je dostatečně velká, navíc tady máte ten sáček, takže se o to opravdu nemusíte starat 2-3 měsíce. Nádobka na vodu je více než dostatečně velká, dokonce nám po těch 50 m2 i nějaká voda zbývala v té nádobce. Navigace je precizní, ten vysavač nepotřebuje prostě žádnou větší údržbu, jenom teda, a to mě úplně neodsuzujte, tak zkrátka jednou za čas z toho musíte vyndat ten kartáč, vymotat nějaký vlasy a chlupy, protože to zkrátka nezvládne všechno 100%. Tyhle ty věci se dějou u každého vysavače, odmontovat třeba tady tenhle ten boční kartáč, sundat z něho ty vlasy a to přední kolečko se dá vycvaknout a většinou se právě do samotného toho otáčení toho kolečka zamotávají nějaký chlupy a tak dále. Takže tahle ta běžná údržba, která ale stačí províst zkrátka jednou za ty 2-3 měsíce ve chvíli, kdy budete mít ten sáček, to nemusíte dělat každý týden. Zvládlo to jezdit bez problému, nic to po mně nechtělo, prostě byl jsem s tím velice spokojený a tohle jak je jedna z mála věcí, kterou ocenil, tak je fyzický vypínač a zapínač, protože se mi čas od času s nějakým vysavačem stalo, že když jsem ho vezl do studia, tak jsem ho špatně vypnul a on se mi třeba spustil v baťohu nebo něco podobného. Tímhle tím zaručíte to, že ten vysavač se opravdu vypne. Takže v každém ohledu já jsem naprosto a 100% spokojený. Nápad se sáčky, to je snad poprvé, co se mi tady sáčky líbí víc než ta plastová nádobka, co sem dává. Stanice je perfektně provedená, dostanete k tomu 3 mopy různý náhradní. Vysavač je dostatečně tichý a dostatečně výkonný na to, aby vysál úplně všechno, včetně bordelu po našich dvou kočkách. A v tuto chvíli se na Alze prodává za 13 990 korun, což je za mě naprosto fantastická cena a asi nejlepší poměr cena výkon, co jsme tady zatím měli. To je ode mě pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte tam palec nahoru. Klikněte na zvoneček, na odběr, napište se do komentářů, za to budu velice rád. Odebírejte nás, už se blížíme k 90 tisícům a pak bude velká soutěž a mejdlo a tak dále. Takže mějte se fantasticky a zatím ahoj.